Čau lidi, vítám vás u dalšího videa společně s Kubertem. Čau, už jsme říkali včera. Čau lidi. Čau lidi, vítám vás u dalšího videa, který je hrozně vtipný. Čau lidi, vítám vás u dalšího videa společně s Kubertem. Čau. Dneska si zahrajeme společně jednu takovou klasickou youtuberskou hru, co je v krabici. Tam vlastně jde o to, že my máme každý na toho druhého připravený nějaký věci, ty budeme vkládat do té krabice a ten druhý bude stát takhle za tu krabicí a bude hádat, co je v té krabici, aniž by se na to podíval. My jsme si to udělali trošku složitější, protože nám to přišlo moc jednoduchý, vzhledem k tomu, že víme, co tady kdo má nakoupený, když nakupujeme, tak nakupujeme společně. Víme tak nějak, co tady v tom bytě se nachází všude. Takže jsme se rozhodli, že to uděláme jenom jednou rukou, a to pravou. A uvidíme, jak to bude vypadat do příště, že bychom když tak dali obě, kdyby to bylo moc složitý, ale já si myslím, že snad nebude. To je asi všechno a teď už se můžeme vrhnout do hry. Podívat se, jak to hraje. Teď už jenom bylo to, kdo začíná. Takže? No tak je. Takže, kdo začíná? Krabici. Krabice začí. Tak si dáme kamenušky papír. Kámen? Nůžky? Papír. Já mám, dobře. Já začínám. A? No tak jo, tak začím. Když jsi teda vyhrál, že jsi mi odřel kamen. Jsi připravil nějaký. A napádí na mě. Začneme něčím lehkým. No já tady mám dvojí okno. Já nechci. No. To bude hnusný. Ty jsi stavl, že to je hnusný, takže to bude vždycky dobré. Fuj, ne. Není to chobítě. Když by to byl kamíčky, bych ho zežral. Když by to není, tak je to dobrý. A ty měchoučky, hebkoučky. Dále se to mi omezí tím časem, to bylo zajímavější. To je, to je nějaká ponožka, ne? To je to tady. Že to je ponožka, zabavná. Je to ponožka. Je to ponožka. Je to ponožka. No, je čistá, no. Je čistá. To je jedna nula teda. První hra samozřejmě. Myslím si, že to budeš mít. Jen tak jednoduchý. Protože ty to nebudeš mít jednoduchý. A teď nevím, jestli se mám bát. Aby ta ponožka nebyla jako moc jiná. Tak. To bylo. To má nos, to je nos, to jsi jí napovědět. Já nevím, co to je. Já nevím, co to je. To je ubrousy. Ne, ne, kam. Je to nějak rozmontovat? Ne, no. A to ještě horší je, jestli to rozmontuju. Můžem to rozebrat a prodat. Co to? To je rouška. To je zmuchlaná rouška zavázaná. Ne? No říkám, že to rouška svázaná dohromady s tím provázkem v té roušky. Já. No, jde. Já to musím být. A ona nějaký dobrý zvuk. Ta věc se připomíná. Ty jo, ty to ne. Uj, co to je? Ne, nechci ho. Co to je? Jestli to je něco mocný, jo? No, vždycky to je něco mocný. Jo? No, jasně. Je to gýr. To je... Nějaká zelenina, ne? To je zelený. Já ti nebudu odpovídat tak na podružní otázky. Ty musíš říct, že to ono, když to bude ono, tak tak... Můžu se mít pstí za tu hru předtím. To je zelený, ne? Je to lidi, to se vidí. Tak když máte. Kde je to zelenina? Teď se ti to rozkrájil, já ti dám k večeři ještě. Já nemůžu říkat, co to je. Je to zelenina? Já už ho rozkrájil, teď to nepoznám v kuse. To si musíš hádat zeleninu, ty. Tak jo. Je to zelenina. No není to zelenina. No porek to není, no to bych poznal. Já si srandu. Diváci, řekněte mi, co to je. Tak ještě jeden nápad.
Je to pampeliška. Není tam ani pampeliška, když to je velice podobný pampelišce. Jako... Když trháš pampelišku, dělá to přesně takový zvuk. Přesně. No, tak když utržím pampelišku. Ryba to nebude, pomáska také. Jakož jsou ve Vykonoce. Dobře, tak jo, tak se nechám podat. No, vydá. Ty vůbec to je. Uj, jo, dobrý. Hm. Já jsem se bál, že to ucítíš, tu cibuli, protože jak jsem ji tam dával, tak by to tady uvolnilo. Já mám lidi tam dočívali, či jak to být zajímavé. Oj, fuj. Já se to zase přidržím radši. Velký to není. On tady dělá ksichty, nebo? Já tě nepoznám, jestli to je nějaký mokrý nebo není. Fuj. Co to je? Ježíši Kriste. Já vím, co to je, já to vím. To je mandarinka. Jo. A když si nebudu, ty máš taková rozmašina. To je vždycky takový strach, to je první pocit, no. No, že uvidíme, jestli máš tak, ty prsty takový odolný. Já ti dám odolný, jo. Nevepí to náhodou? Cvaká, jo. To se nelepí to, ale cvaká. Svítí to, jo? Je baterka nějaká, ne? Jaký dálkový odpalování a bombu, ne? To je na tvé dvonáčku. A je to sebou nemám nimiž. To bude zákeřná věc, ale to je podobný, jako jsem chtěl dát ten starý foťák, který bych nepoznal, tak tohle to bude podobná třída. Odpávím Weberinu, ne? Je to... Dobře, tak to bude ovládač v virtuální realitě. Skvělý. Proto si jako celou dobu dělal, že to nevíš a pak to takhle vyšvihne? Ne, to by napadlo zrovna. Dobře. No, fajn. Tak? Teď jsem ještě v ruce ani neměl, ty. No, a tak mobilu tohle. Mobilní virtuální reality. Jo. No, ten byl tuto je. Dobře, je to 2-2, tak. Já bych to byl tak na to moc netračil. Dobře. Můžeš. To nebouchlo. Ne. No, by si se neporadil. Jdu na to lidi, můžete mi palce. A něco jsem zavadil. Jo, jsem ještě před sebou, je to dobrý. Co? Okej, před sebou. Fuj! Já vím, co to je, jsem se o to zasek, no jasně. A hlavice s tím nemusím, ne? Hej, žiletka. Bo nás stavět na žiletku. Novej. No, že to jsi hodnej. Aspoň, že tak. Bejte mou pohybuj se pomalu s těma rukama. Jsi nezpůsobil tady katastrofu nějakou. Můžeš. No, tě to baví, jeď? Mě takhle jako vyrstivovat. Co vždycky ne. Co ti řeknu, hele, je to v pohodě, uvadmiš to hned, když to pořádě. Co mě normálně ten věc se tam podívat, ne? Jo, to mám taky občas. Ale teď chci vidět to, tohle to. To já nechci, ne. To bude to nejlepší z dnešního videa, přátelé. Ježiši, já. Tam nebudu šát, co tam je. Počkej. To je nějaký puding, ne? Nebo... To víš, já nebudu. Jak to? Musíš zjistit, co to je. To má bylo jako Monte, jo. To je Monte, jo? Jo. Ale sakra, myslím, že tam rávne. To je ještě se podívej, jaký, jo. Ty krápo! Prosa! Ale nesmrdí, to nesmrdí, to je oni... Ne, já k tomu tím nebudu. Ne, dej si to, ne. Dej si to, kam chceš. Pojď, že jsem na večák. Jo, tak mám bod. Bylo bych to nejlepší, já mám to volá za chvilku.
Co to se plaví? Zákeři jistě, chodu ryby. To se to nečekal, co to je? Tak počkej. To je jednoduchý, můžeš mi tam dát něco těžšího. Třeba na žárovku, ten síťovaný, nebo na nějaký ovoce, nebo zeleninu. Pinový obal. Není to stačit. Ruko! To je na co? No, přivez si v tom žárovky. Ale je to podle mě na ovoce nebo zeleninu nějaký. Velký. Prostě je to síťovaný rukáv. Ale na co? Na zeleninu. Ne. Na ovoce. Ne. Na jídlo. Na žárovku. Na žárovku je správně. No, vidíš to. Na chytrý žárovky. Ty bys to měl zrovna vidět, když natáčíme video. No jo, ale teď si koupíš ovoce jako taky v tomhle. Když jsou to chytě drahý. No, ale zrovna když natáčíme video o chytrý domácnosti. Tak. No ale přivez si v tom žárovku v pořivku starodávno. No vidíš, protože jsem tam měl z těch moderních žárovek. Máme dva z těch chytrej. Bacha, monte, jo. Právě. Já bych chtěl tam ten hokej do hromádku, ne? Tyba, to jsem měl udělat. Ty bys tam No, počkej, ne, já to se vás to monte odnesu. No to jí nechá. Dva roky už rád monte, pak mi to strčí do krytice. Já jsem před dvěma rokama tušil, že ti budu muset něco odkrytice, co ty bys poznal. Já jsem už se zavěděl, že si nedělá nějaký divný obličej. Já chcem pořád dělat divný obličej. Není tam to monte, ty vole. Já mám strach, já napravdu radši takhle. Jsi mi měl nechat tomu to nechám tady, víš, protože by se na něm podíval, že tady leží. No ty tam neleží. No právě. Já je dobrý, to není monte. To je něco... Bylo to měkký, jo. No. Z boku tvrdý je zase zhromý. To se může rozbavit? Co? Počkej, to jsou takový ty... Já nevím, jak se tomu říká. Já vzpomínám ten názor, jaký ty bombony je. Nebo ne? No není to bombon. Tak dobře, tak švejkačka taková. Není to švejkačka. Tak to jsem zájemnou slovo. Uch, jestli tady švejkačka není bombon. Pěkný, švejkací bombon. Tak když to nejde vykačkají bombon, tak to není ani vykačí bombon. Dobře. Já vím, co to je. C4. Mám vydání dětský. No, je to myslím, že je to vykačí. Takže je to postavíme. Dobře, nebudu to zdržovat. Já řeknu, co to je. Je to Haribo. Jsi přišel na Haribo? Já nevím. Co ještě nevěděla na ty Haribo? Tady vidíte lidi, jak Kubert myslí na sladký, to jo. No. Teda krom tý C4. Já vím, že pořád má rád Haribo, tak. No, no, no. Bereš ty gumíky. Gumí, co moje na tím ještě. Nevím, to nevím. Znáváš to? Jo, dobře. Znávám to. Dobře. Masox to je. Já nevím, jestli bujom nebo Masox. Je to Masox. Masox. Já jsem přemýšlel, já jsem to chtěl rozbalit původně, ne? Jenomže já jsem si tady jeden rozbalil a to byla taková vůně, že tam ty to poznal přes tu krabici stokrát. Neposlouchám jim na jimna, když neposlouchám. Já vím. Nevíš. Vím. To nemůžeš vědět. Otvírák na konzervy. Ten na klíče mrňavej. To se tě opučuje jednou v životě. Ano. A přesně o co tě pamatuju. To je vojenský otvírák na konzervy. To mám přímo od armády. Čau lidi, tady je poslední video, protože já se bojím. To jako je co? To je taková věc jedna. To je rozebírací, jo. Dobrý, tohle zahoru, jo. Ty vole, kde jsi si vybral, ty? Ty jsi našel u souseda, ne, ty?
To je zajímavý, jako. Ale vypadá to. Když tam jsme se báli, že to bude moc jednoduchý, to jo. No ale já nevím, jako já tady vydával poslední dny, jako každý den několikrát. Tady tu věc. Fakt jako hodněkrát, jo. Koune věc, která se roztahuje. Je to plastový, takže to bude nějaká krytka, která je na víc věcí. Já jsem že až uvidíš, tak když to neuhodneš, tak si utrhneš hlavu. Tak? No. Já jsem kubert, to uhodnu. Já si se neutrhneš hlavu, že jsi kubert. To je předomno zdrhá. Ale... Mám to ani sraná to, ne? Mám to zase v té krabici, jako jo. Ne, to něco připomíná, nevím co, ty. To je krása, to je hnus. Tím jsem si hrál nedávno. Nebo ne? Víš, jak když se nudíš, určitě jsem si s tím hrál. Ne, to nevím. já se nespomenu, fakt nevím, nechám se pak pořád. Tak se podívej, spáně si to poznáš, když se podíváš. No. Ty krávo. Poznáš? Cookie! Přátelé, byste to nevěděli, krytka na zubní kartáček, která teď ležela asi 2 dny nebo 3 na umyvadle. To je nějak daleko teď. Já čekám, až pojetí ta krabice. Jo, teď už jsme v režimu, že si to schováváme v krabici, jo. Počkej, si mám rozpoznat nic, ale tak to není fér. Aha! Já šel si na to. Jo, no a já jsem to krabice. Nemůžeš mi dát jednou něco těžšího? Ne. Kuky. Nehledali, ne? Jsou přátelé kukyho papírky. Protože... No to si samozřejmě pamatuju, protože tady běhal a ukazoval všem, jak se to zavírá magneticky. Je to hrozně cool. Jo, je to tak? Jasně. 7. kolo, přátelé. No to prostě je to. Si to nepočítal, ne? Tak dobrý, tak to je nějaký vázání tady, ne? Něco. Ještě nějaký obal? Kdyby. To je obal na Huawei, na telefon jako. No. Huawei. No. Mám bot? Ježišmarja. Já se tady takhle schovám. A musel nám nedupej. Nehýbal si stativem. Ty jsi v puntíkách jako jo teď. Já jenom mám půl oblasti. Dobrý, je to šedec. Je to divný, je to studený, místo má suchý. Ale počkej, ale to dostrhnou. To už špagety? Ne. Sejra strouhanej. Jo. A pak mi se to jsou špagety, jsem to říkal, oni zbyli. No ale teď on vypadá jako špageta, úplně tenhle, ne? Ale je, to vážně. Tady jsi. Co to je? Sičí? Co se mi to stalo? Co se ti stalo? Počkej. To mi to připomíná. Znám, že to... Já tady masíruju, co to je? Co chceš na tom? Nechci. Takže má to obvínku. To je podle mých výpočtů. To bude nějaká rukojeď. Na něco se to utáhne.
Jakože můžu použít druhou ruku, jak to nepoznám asi, tak to neutáhnu. Dobře. Takže to je rukojeť na flexu. Na flexu úplně ne. Ale jsi blízko, jako no, ale tak to zkusím nějak jako obecně jít. No. Je to rukojeť na zbíječku. No, nebo na vrtačku, prostě. Nebo na vrtačku. Nebo rukojeť na vrtačku. Máme, se podívej. Paky toto není, to bych poznal. Budeš smrdí? Budeš smrdí nahnat body na poslední chvíli, nebo? On se ani nedívá. On se schovává. Směje se. To. Pohodě, mě za to šáhni. No, musíš to podle promasírovat. Doufám, že to není vyžraný z toho záchoda. No ale to ty kuličky, no, co si věří do záchodu. Jo, bože. Víš, proč jsem to tak nejde uhod? Protože jsem tě ještě dal taky. Takže lidi, bez porážky, jo, ten vítěz, je pěkně, vyhrál jsem nic. A dokonce můžete podívat na záběry z toho, jak tady rozbalujeme krabici, co nám dorazila z Čech. To byly nový modely roušek, jak tady hned Hubert předvede. A krom toho tady máme pár nějakých záběrů, co jsme vařili, nebo co Kuky vařil a my to snědli zodpovědně, aby se to neskazilo. Fakt to bylo dobrý, to Kuky umí fakt vařit. Taky jsme grilovali a to jsme taky natočili pár záběrů, máme tam půlkilovej steak. Určitě nezapomeňte dát like, odběr a sdílet naše videa, ať o tom ví co nejvíc lidí a ať máme nějakou zpětnou vazbu o tom, že se vám to líbí a že se na nás rádi koukáte, protože my pro vás rádi vytváříme takovýhle vtipný věci. Hlavně vlastně. Takže mějte se krásně a čau. Čau. Lidičky, Kuky tady s náma není teďkom, protože ten už dávno spinká, že dneska tam makal plotný, udělal nám výborný výpečky se špinátem a kjedlíčkem, fotku vám dám někam nahoru, no a jdeme se podívat do tu krabici. Takže pošta až domů, teď. A je tady. Výborně. Jdeme domů. Tři, dva, jedna, go. No, dobře, takže cigára první. Roušky. No, nějaký nový IPN, nový styl. Tyjo, ale to jsou modernější, kámo, ne? Ale dobrý, ano, právě, právě. Roušky pro každýho. Roušky pro všechny. Jsme dostali dezinfekci konečně. Okay, ale to voní. Pak? Jestli to vůbec dezinfekce, ten plus. To je pomeranč. No, nebo citron. Citronová šťáva. Zajímavé, přátelé, tak to je. To je dezinfekce, která ale opravdu je jako citronová šťáva. Oproti tomu, co jsme si koupili v Německu. No, to je hrozný smrt. Strašně smrt. Takže děkuji moc, doče. Že se těšíme na další balíček. Žereme na to, lidičky. Že dneska hezky. Děláme si grilovaný obídek. A máme tady nějaký kuřecí stejčky. Tady ten pohled tu všichni dobře znáte. Ale když se můžete podívat, tak už máme připravené houstičky. Tady bude dělat kuky cibulový kroužky, takže tady máme načos rozdrcený na obalování. Máme se nám dělá něco zdravýho, takže tady máme brokolici na páře pěkně. Takhle vypadá půlkilový hovězí steak za přepočtu 200 korun českých. Ale dobrý. Mám hlad. Málo masa. Možná ti to kuky sežere. Máme tady cibulový kroužky ve slanině, obalený v roztrcených načos. Tady už to je zlatová. Takhle to vypadá, když Kuky dělá cibulový kroužky se slaninou, zabalený ve speciálním obalu zdrcených načos. Ňam, ňam.